Čau, zdraví vás Práža a vítám vás na Fotbal Netradičně TV. Dnes se podíváme na 10 nejlépe placených fotbalistů, tak se pohodlně usaďte a jdeme na to. V dnešním videu uvidíte 10 nejlépe placených fotbalistů. Kteří z těchto hráčů si tenhle plat zaslouží? Vydělává se v Číně více než v Evropě? Kdo je nejlépe placeným hráčem na světě? A který z těchto hráčů je nejvíce přeplacený? Na všechny tyhle otázky dostanete odpověď v dnešním videu. Zároveň všichni víme, že fotbalisti dostávají spoustu peněz. Nebudu se tady pouštět do větších diskuzí, zda je to zasloužené, ale naopak se podíváme na to, jací fotbalisté jsou momentálně nejlépe placení. Fotbalové kluby často neuvádí přesné částky, které hráčům vyplácí, takže je možný, že u některých hráčů jsou o něco menší, protože například zde nejsou zahrnuty určitý bonusy, který prostě klub neoznámil. Pracujeme teda jenom s čísly, ke kterým se dalo dostat. Každopádně z nějakých 80 až 90% jsou tato čísla finální. 10. místo. Paul Pogba. Čerstvý mistr světa a jeden z klíčových hráčů Manchester United si ročně přijde na 15 milionů liber. V našem žebříčku je sice až na posledním místě, ale i tak si myslím, že může být spokojený, protože být v desítce nejlépe placených hráčů není vůbec špatná pozice. Za mě každopádně nejdůležitější hráč United, který je často nedoceněný, ale dlouhodobě předvádí kvalitní výkony a má statistiky, o kterých si jiní hráči na jeho postu můžou nechat jenom zdát. Ještě stále 19letý, přesto už patří k nejlépe placeným fotbalistům současnosti. Další mistr světa, tentokrát v dresu Paříže. A z mého pohledu si své postavení stejně jako Pogba zaslouží. Stále je to ještě mladíček, ale Mbappé se už teď výkonnostně vyrovná těm nejlepším křídelníkům. Ale už teď si ročně přijde na 16 milionů liber. Poprvé v našem žebříčku nakoukneme do Číny. Konkrétně se o to postaral Brazilec Hulk, který si v Číně za rok vydělá 17 milionů liber. Jeden z těch hráčů, kteří odešli z mého pohledu příliš brzo, ale už je v Číně delší dobu, takže je tam evidentně spokojený, nic mu tam nechybí, ale nemůžu se ubránit pohledu, že se jeho kariéra přece jenom mohla vyvíjet mnohem jiným, pro nás Evropany zajímavějším způsobem po sportovní stránce, ale to už se dneska bohužel nedozvíme. Z mého pohledu asi nejpřekvapivější jméno na celé soupisce. Věděl jsem, že Özil dostal od Arsenálu úplnou jako šílenou, prostě totálně přestřelenou smlouvu, ale vůbec jsem nepočítal s tím, že by byl až takhle vysoko. Už několik let opakuju, že pro mě je Özil vysoce přeceňovaný, protože na rozdíl od jeho konkurentů, jako jsou například David Silva, Kevin De Bruyne, Isco, Eriksen, odvádí minimum práce do defenzívy a pravidelně je neviditelný ve velkých zápasech. A zároveň i v porovnání, pokud srovnáme tyhle hráče face to face, tak Özil s drtivou většinou, pokud ne s úplně všema, prostě ztrácí a reálně na ně nemá. To, že si ročně vydělá 18 milionů euro, je pro mě absolutně neuvěřitelný a jenom hodně těžko se tomu věří. Vracíme se zpátky do Číny, pouze jsme z Brazílie přeletili do Argentíny a dostali jsme se k Lavecimu. Jehož roční plat činí 20 milionů liber. Jestli jsme u Halka trochu pochybovali a v minulosti například i Karaska kritizovali, tak u Laveciho odchod do Číny naprosto chápu a spíš mi přijde jako malý zázrak, že dostal takové podmínky a patří k nejlépe placeným hráčům na světě. V Evropě nikdy nedal ani 10 ligových gólů během jedné sezóny. V Číně si hned v první sezóně připsal během 27 zápasů 20 gólů a 19 asistencí. Takže evidentně v Číně se mu daří, finančně taky spokojený. Vzhledem k tomu, že v Evropě by v žádném velkém klubu nehrál, tak myslím si, že on je asi ten možná úplně nejspokojenější. V Číně ještě chvilku zůstaneme. Z 21 miliony liber ročně je na 5. místě bývalý záložník Chelsea Oscar. Jeho odchod byl tehdy hodně diskutovaný, protože v Chelsea ztratil místo v základní sestavě, ale za dob Mourinha patřil k těm klíčovým hráčům, na které on nedal dopustit. Oscar nikdy nebyl typický ofenzivní záložník jako De Bruyne nebo Eriksen, naopak byl pracovitější, silný směrem dozadu a často se o něm říkalo, že je to Mourinhovský typ hráče, který nikdy nic nevypustí, občas jde až za hranu, ale pro svého manažera se roztrhá. Teď v Číně ale už v několika rozhovorech naznačil, že by se rád vrátil do Evropy a že mu fotbal na nejvyšší úrovni chybí. Do Asie odešel relativně mladý, by se dalo říct, takže na návrat do evropského fotbalu ještě není úplně pozdě. Ale je otázka, jestli jeho výkonnost a především work rate neklesl, protože přece jenom morálka v Číně byla určitě jiná, než kterou musel mít pod Mourinhem v Chelsea. Každopádně můžeme vidět, že v Číně si sice vydělávají velký peníze,
ale v Evropě si hráči vydělají ještě více. Čtvrté místo, další hráč z Manchester United a za mě nejhorší nákup červené části Manchesteru za hodně dlouhou dobu. Upřímně, nevzpomínám si hráče, který by stál tolik peněz, on byl teda vyměněný za Mkhitaryana plus se k tomu doplácelo, ale nevzpomínám si na nikoho, kdo by stál takovej ranec peněz a hrál špatně. Dejme tomu o Di Mariovi se říkalo, že hrál hodně špatně, ale on v každém zápase něco předvedl, byl rozdílovej a spíš si nesedl s Van Gaalem, ale herně minimálně první polovinu sezóny hrál podle mě skvěle, pak už šel trochu dolů. Každopádně Alexis je od prvního do posledního dne, co dělám tohle video, dlouhodobě nejhorší hráč United, což je pro mě až šok, ale zas možná takový šok to není, protože on poslední půl rok v Arsenálu šel výkonnostně hodně dolů. Což se ale dalo pochopit kvůli spackanému přestupu do Manchesteru City, kam měl Alexis přestoupit v létě. Arsenál mu to nedovolil, no a v zimě ho potom koupil United, jenomže Alexis je od té doby bez nálady a připadá mi, že vytratila se v něm trochu chuť. Chuť hrát, chuť bojovat, to je to, co ho v Arsenálu nejvíc zdobilo. Vzal místo v základu Martialovi a v tragických výkonech z minulé sezony pokračuje taky letos. To, že ročně vydělá 23 milionů liber a je čtvrtým nejlépe placeným hráčem na světě, nemůžeme hodnotit jinak než výsměch a absolutně to neodpovídá realitě. Za mě nejvíce přeplacený hráč. Ještě předtím, než se dostaneme na třetí místo, tak zkuste napsat do komentářů, jak podle vás bude vypadat ideální trojice nejlépe placených fotbalistů v současnosti. Tak pište do komentářů vaše tipy, no a my se plynule přesuneme na třetí místo. Není to nikdo jiný než Cristiano Ronaldo. A jeho 26 milionů liber ročně vypadá vedle 23 milionů u Sancheze celkem hodně vtipně. Když navíc nebudeme koukat pouze na výkony na hřišti, ale taky na marketingovou sílu Ronalda, tak se jeho plat Juventusu více než vyplatí. Co si budeme povídat, prostě od té doby, co Ronaldo odešel do Juventusu, tak zájem o Juventus jako klub neskutečným způsobem vzrostl. Stačí se to podívat na followery a všechny tyhle věci okolo. Prostě marketingově je Ronaldo momentálně jednoznačně nejsilnější hráč na světě, ale co se týče platu, tak je až třetí. Samozřejmě u Ronalda je možný, že nevíme nějaký bonusy, protože neřeklo se úplně všechny částky a i kdyby se řekly všechny, tak prostě Ronaldo si v marketingu vydělá tolik, že plat z Juventusu pro něj určitě není to hlavní. A tady zároveň i odpověď pro ty hejtry Ronalda, kteří říkali, že si v Reálu chtěl vydopat více peněz. Ale realita je taková, že si chtěl v Reálu vydopat více peněz, aby měl stejně jako Messi. No, stačí se podívat, jaká je momentálně realita. Chtěl prostě jenom novou výzvu Ronaldo, Juventus mu ji nabídl a on je zase hladovej. Zatím nedává tolik gólů, kolik bychom si možná představovali, ale už v letošní sezóně 4 góly, 5 asistencí, to by možná všichni nečekali, ale pomalu se rozjíždí a myslím si, že více od ní uvidíme především v lize mistrů. Číslo 2 je Neymar. Brazilský šikula si v Paříži vydělá za rok 31 milionů liber a předehnal dokonce výše zmíněného Ronalda. U Neymara je to trochu specifický. Dokáže zahrát fantasticky a být rozdílovým hráčem, ale zároveň má momenty, při kterých si říkám, že to snad nemyslí vážně. Protože občas prostě hraje až příliš na krásu, jo? Kličkuje úplně zbytečně. Wooden Eye Effect, je to hezký, vypadá to hezky na YouTube, ale Neymar není YouTuber. Je to fotbalista a týmu prostě jeho kličky na polovině u postranní čáry nějakým způsobem nepomůžou. Samozřejmě, pokud se dostane do poslední třetiny, je to zabiják, je fantastický, nejenom že dává spoustu gólů, na spoustu jich přihrává, dokáže udělat rozdíl individuální akcí, ale myslím si, že to, co Neymara dělí od dvojice Ronaldo Messi, tak je efektivita, co se týče práce s energií. Protože Neymar je ještě mladý, má spoustu energie, má víc energie než Messi nebo Ronaldo, ale potřebuje s ní pracovat o něco líp. Každopádně už teď je druhým nejlépe placeným hráčem na světě, což samozřejmě je odpověď za jeho výkony, ale stejně tak i za marketing. Prostě Neymar je marketingové velký zvíře. Tak jsem zvědavý, kdo z vás to trefil, ale na úplném vrcholu máme Messiho, který si ročně vydělá astronomických 40 milionů liber. Neskutečný číslo. Oproti jiným velkým hráčům vydělá na téměř dvojnásobek, ale výkonnostně si to prostě zaslouží. Jo, co si budeme povídat, prostě on dlouhodobě patří k té úplně nejužší špičce. Druhá věc je to, že takto vysoký plat má nejenom za současné výkony, ale taky za služby, které pro Barcelonu odvedl už v minulosti a díky tomu je dnes nejlépe placeným hráčem nejenom Barcelony, ale celkově na světě. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem a do komentářů můžeš napsat, který hráč tě v tomhle žebříčku nejvíce překvapil a proč. Zároveň můžeš hlasovat i o dalším videu.
Stačí do komentářů napsat název videa, který chceš, no a já se potom podívám a během příštího týdne, až budu dělat další video z téhle rubriky, tak se podívám, o co jste si psali víc, podle toho udělám jedno z těchto dvou témat. Každopádně pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj.